Ahoj, já jsem Ksro, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A tentokrát to bude uh, s novým tankem, nebo novým tankem. Uh, on je v týře už nějakou dobu, uh, měl ho test 3, ale teďka se dal poprvé získat to se strojem iMX uh, M454 uh, s legendárkou Firebird, je ohnívák. A je to velmi zajímavý tank. Uh, předtím, než se podíváme na tuhle tu bitvu, což, která byla zatím moje jako nejlepší bitva s tímhletím tankem a je to dosa zajímavá bitva, tak chci moc poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu, moc si to vážím, guys, děkuju. Kdybyste i někdo ostatní chtěli podpořit, tak koukněte do popisu tohohle videa, kde najdete odkaz, hnedka ten první odkaz, rozkliknete, dozvíte se víc. Uh, tak jo, tenhle tank, neskutečný kladivo, uh, opravdu Mm, prvních třeba takových 20 bitev mi opravdu nesedl, protože on je hrozně obrovský. On je prostě podobně velký jako ta estovka, jo? když se jako podíváme. Tak jako on je fakt podobně velký jako ta stovka A uh, má armor, ale má armor jenom prostě ze zepředu. Uh, boky, tady věže, tady levý spot, ty Turret cheeks. Uh, tam jsem dostával hrozný, vždycky jako bídy, uh, obrovský boky. Uh, ta věž, jak je že jo. tady je ten turret ring a tady to vzadu, něco podobného má M103, ta to má teda ještě větší, ale jak máte tady vzadu prostě ten, já nevím, prostě tady tu zadní část věže, tak když se, když tu věží otočíte, tak to strašně vykukuje a prostě negujete tím ten armor a je docela těžký s tím tankem zahrát, jako rozhodně je to, ačkoliv to vypadá armorově, že to je strašně jako OP a uh, s prstem v nose a tak, tak, tak fakt ne, Musíte určitě jako znát pozice, uh, musíte využívat depresi, protože máte výkspody tady na těch kopulkách, které jsou fakt jako trefitelné. mě do nich páří úplně každou bitvu. Uh, máte 8 stupňů deprese, to znamená, že takhle nějak, když jste v Halldownu, tak uh, ty kopulky nejsou vidět a ta věž jako fakt, ten mantlet je neprůstřelný a tady ty uh, boky se strašně blbě trefujou. Takže tak, uh, má to 130 uh, cm dělo. 130 mm, pardon. A to znamená 460 alfa, je to příjemný, e, jako dáváte někdy fakt jako bomby, má to velmi slušný hečka s 600 alfou, e, nabídí to 11.2, takže to dpm -ko je takový, jakože dá se. A velká výhoda toho tanku je taky pohyblivost, je, máte maximálku 45 na to, jak jste velký, tak opravdu dokážete jako drandit, e, jste kolektor, takže vyděláváte docela dost kreditů a... A tak no, má to trošku slabší pene, 260 AP, standardní 310 goldový AP, ta pene tomu někdy chybí, ale dá se s tím hrát. Tohle to je bitva z dnešního streamu, z dnešního odpoledního streamu, kde jsem tenhle ten stroj stovkoval, začínal jsem před nějakých 20 bitvách na 2800 damage, něco takhle málo prostě, skončil jsem na nějakých 40 bitvách, 32. Takže doufám, že to ještě nějak poroste. Měl jsem session za nějakých 20 bitev, nějakých 3700, něco takového. Dneska to šlo docela, což jsem se sám divil. Tahle ta bitva tomu teda hrozně pomohla. Na, na mořní hranici, já, jelikož mám docela pohyblivý tank, tak jsem se rozhodl, ro, jako, že pojedu sem na mit a spadl jsem tam grill, což bylo fajn, takže si nabím nějaké hečínko a <laughs> Bohužel teda ta stovka mi poslala jednu, ale má já mám hnedka 918 damage do grilla první ranou. Takže to je hrozně fajn a za... Prostě už mám nabito. Uh, a teďka budu zkoušet goldit teda spodní plát estovky, což se mi zatím daří. Bohužel naše Deadstara mm, to nehrála úplně dobře a hnedka máme Death Staru minus. Což na jednu stranu, kdyby ta Decara žila, tak asi se na tuhle bitvu nekoukáme, protože prostě Decara vyžírá demič úplně jako neskutečně. Uh, já teda tedy teďka nějak čekám. Uh, čekám na tu E právě pravděpodobně ještě se budu pokoušet dát nějakou ránu. Což dávám. Uh, na Goldu, na Goldovém AP. Máte Alfu 400, takže těch 360 jako jsou low roli. No, a já měl, já mám teď Adro nabitý a budu si tu S-stovku. Uh, teďka si všímám, že uh, Enemy Sheridan haní toho našeho Sheridana a Kran úplně evidentně jede prostě po mně. Uh, rád bych ještě zmínil tenhle ten tank. Pokud uh, na něm chcete mít jako dobrý čísla a nechcete jako trpět uh, a máte ho, tak ho nehrajte hnedka. Ten tank dostává strašně moc velký fokus. Uh, mám v každý druhý bitvě mě prostě jolnou dva, tři tanky, i když na to třeba umřou a je to strašně otravný. Uh, já samozřejmě kvůli kontentu, tak uh, ten tank jsem hrál net, ale, ale jako hold, nedá se nic dělat. Tady obrovská škoda, že jsem neprobil to hečko do toho krana, to byla fakt škoda, asi jsem měl spíš mířit jako engine deck, protože tady jsem se připravil o nějaký damage a skore bitvě je teďka 3-3, já mám teprve 2400 damage a ten kran jako nějak prostě to mě nevšímá, protože já teďka nabím ty své silné hečka a uh, se kam krana. No, ten reload opravdu není zas tak strašně dlouhý. Uh, to znamená, že já se tady stihnu ještě krásně zabít to Ekilčo. A všímám si, že teďka Enemy Leopard uh, najíždí na tu naši e stovku. Pojedu pomoct, že ano. Uh, je to Leopard, vidíte, že už mám nabitý hečko. A uh, Dávám tady teda pěkně 652. A ten tank, uh, vy jste těžký, uh, máte dobré jako armor na předku a jste rychlej, takže docela dobře ramuje. Viděli jste, že jsem tam zramoval uh, toho leoparda za nějakých 276 a tady krásný high roll 560 uh, do toho krana. Tím, že jak máte 460 alfů, tak váš vykřičník je 600 a uh, to znamená, jakože když vám RNGčko trošku přeje, tak fakt Dáváte dnesku bomby. Tady štěstíčko, vykřičník 600 a zápal do té IS-7, což mi v té už 2v2 situaci pomohlo. Naši Rydeny na ránu a teďka, když jsem tu IS-7 znerfil o 800 HP, tak to rozhodně pomůže. Já mám teďka dobrou pozici, můžu použít depresy, Armor, on mě teda jako asi probije, ale nedá se nic dělat, já si ho trekuju a v tuhle tu chvíli já, si, já vím, že už je jako můj, prostě. On mě nemůže zabít, bych ho musel jako odsinkat, nesmít se moc krát. E, dávám teda ránu, jeden dopíná a zbývá teda ten kran. E, já už mám 6500 damage a pořád je tady ten kran. A e, tím pádem já nabím hečko, e, dávám kranovi a teďka už mám 700. A teďka mě opravdu mrzí, že jsem tam předtím neprobil to hečko do toho krana místo 200, nebo nevím kolik to bylo, to mohlo být 600. A e, byl by to Ko 8 tisícům každopádně ukončuju tuhletu bitvu s dvěma kilama 7248 damage. Uh, týpek tam psal pay to win fucker. Já jsem doslova za ten tank nedal ani korunu. Utrácel jsem jenom našetřený fríčka a goldy. Takže i vtipný, že do tohohle tanku jsem nedal ani korunu a týpek, že pay to win fucker. Ale každopádně jo, uh, ten tank uh, v určitých já, ne, jakože v určitých situacích on je overall jako fakt dobrý ale musíte ho umět využít v daných, v daných situacích tak aby prostě byl fakt dobrý uh, je to těžké tank na hraní uh, je to rozhodně jako záležitost asi trošku lepších hráčů uh, je to prostě francouz uh, je, já bych to třeba porovnal trošičku nebo spíš přirovnal k libertáži, to znamená AMX M449 na osmičce, které je teďka by the way v shopu. To je taky tank, který má prostě depresy, armor ze předu a je velký a boky jsou dost slabý. Tohle to je něco podobného, ale dá se zahrát fakt jako luxusně a dokáže to být neskutečně kladivo. Skoro 17 base expu, je to kolektor 180 tisíc hrubýho, což je docela jako pogu. No a, a tak no, náš tým, byli tady to je Sheridan, něco málo zahráli, ale pak bída, krakeňákovi se to fakt nepovedlo, 15, 14, 14 efektivka, 500 asist, asi není víc, co bych dodal. Pokud vás zajímá nějak tenhle ten tank, tak rozhodně stay tuned, protože v následujících dnech tak budu rozhodně streamovat stovkování tady toho tanku, takže má jako, jako posibly, Vás čeká jako ještě spoustu hodin gameplay s tímhletím tankem, takže takže rozhodně uh, se na vás budu těšit na streamech uh, stovkování tady toho AMXa. Moc krát děkuji za sledování, doufám, že se vám bitva líbila, pokud ano, hoďte tam ten like, do komentářů mi napište váš názor na tohleto Amixo, případně co vám padlo z, ze sněžítek, případně jako jak jste na tom s vánočním eventem a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo právě streamu. Mějte se a zatím ahoj.